Vyrážíme na cyklotrasu o délce 39 km s názvem Ukážem ti cestu rájem. Jak už z názvu vyplývá, jedná se především o oblast Českého ráje. Začneme tentokrát v Prachovských skalách. Do Prachovských skal se nesmí na kole a proto ho musíme nechat v úschovně kol. V Prachovských skalách musí tedy návštěvník pěšky. Rozhodně to ale stojí za to. Čeká vás zde několik úžasných výhledů. Je zde celkem 14 vyhlídek. Nejzajímavější je vyhlídka Českého ráje, anebo ta, na které se právě teď nacházíme, vyhlídka Míru. V Prachovských skalách mají možnost navštívit 3 prohlídkové okruhy podle toho typu náročnosti a pak je tady čeká na 13 vyhlídek, které jsou přístupné ve kteroukoliv roční i denní dobu. A pak tu vidí teda skalní věže a některé různé přírodní zajímavosti. V Prachově nám také dají razítko do vandrovní knížky. A my můžeme vyrazit zas o kousek dál. Dostaneme se tentokrát až k hradu Kost. Dle pověsti vznikl stejně jako Pecka, a to díky čarodějnici. Pořadem Cyklopecky východní Čechy jsme projeli dohromady 15 cyklotras. Z toho jich bylo 5 na území Pardubického kraje, 5 v Královéhradeckém kraji a 5 jich tyto dva kraje spojovalo. My i na veletrzích cestovního ruchu jako destinační společnost propagujeme celé východní Čechy a tudíž nám přišlo logicky, že i tu soutěž Cyklopecky pojmeme na celé východní Čechy. Jestli jste nazbírali alespoň 3 razítka do vandrovní knížky, máte možnost zúčastnit se soutěže a vyhrát nádherné ceny. Velkou výhrou jsou ale zajisté i zážitky nazbírané na krásných cyklotrasách východních Čech. A projeli jsme všech 15 cyklotras projektu Cyklopecky východní Čechy. Doufám, že jsem vás inspirovala k některému z výletů a třeba se na cyklotrasách potkáme. Na viděnou!